to je nadpis. Náměstí ve velkých městech bývají plná lidí. Náměstí ve velkých městech bývají plná lidí. Tečka. Davy proudí sem a tam a jedni pospíchají do práce a druzí do obchodů. Davy proudí sem a tam a jedni pospíchají do práce a druzí do obchodů. Tečka. Turisté se procházejí jen tak. Turisté se procházejí jen tak. Tečka. Rozhlížejí se okolo. Tečka. Rozhlížejí se okolo. Tečka. A přitom mají v ruce mapu nebo turistického průvodce. A přitom mají v ruce mapu nebo turistického průvodce. Tečka. Mnoho restaurací má zahrádku se stolky, židlemi a slunečníky. Tečka. Mnoho restaurací má zahrádku se stolky, židlemi a slunečníky. Tečka. Na konci provozní doby zbalí ubrusy, uklidí židle a stoly a některá náměstí se vylidní a na jiných se jen změní návštěvníci. Mnoho restaurací má zahrádku se stolky, židlemi a slunečníky. Tečka. Na konci provozní doby spalí ubrusy, čárka, uklidí židle a stoly a některá náměstí se vylidní a na jiných se jen změní návštěvníci. Tečka. Mnozí vyrazí za zábavou. Tečka. Mnozí vyrazí za zábavou. Tečka. Kránu lidí ubývá a nakonec je vystřídá úklidová četa. Tečka. Kránu lidí ubývá a nakonec je vystřídá úklidová četa. Tečka. Chvíli na to začne další den. Tečka. Chvíli na to začne další den. Tečka. Konec diktátu.